Jak prodat mistru v ležák od tradiční značky, jako je Kozel, mladé cílové skupině? Na televizní reklamu už neslyší, online videa přeskakuje a není pro ně nic jednoduššího, než sponzorované příspěvky na Facebooku a Instagramu přeskrolovat. Jak tedy odkomunikovat, že je mistrův ležák opravdu mistrovské dílo a že ho od ostatních piv odlišuje doba ležení? Představujeme Mistr ležáků, hru pro Facebook Messenger a jednu z prvních messengerových her spuštěných v Evropě. Díky využití Facebook Messengeru byla hra jednoduše dostupná a navíc jsme hráče nemuseli odvádět pryč z prostředí Facebooku. Úkol byl jednoduchý. Lidé museli naše pivo co nejdéle uchránit, aby mělo dostatek času na zrání. K pivnímu tanku se přitom valila horda žíznivých milovníků piva. Hráči je potom museli odehnat, aby před žíznivci mistrovské dílo uchránili, jinak pro ně hra skončila. Abychom hráči přiměli naše pivo opravdu vyzkoušet, dali jsme jim možnost vyzvat své přátele na souboj. Kdo vyhrál, ten dostal od kamaráda pozvání na pivo. A dopadlo to na jedničku. Během trvání kampaně Everness skokově vzrostlo z 24,8 na 34,8% a Trials z 9,2 na 16,3%. A v dalších měsících tyto hodnoty nadále mírně rostly. Ale i hra samotná slavila úspěch. Lidé ukázali svou trpělivost ve více než 77 tisících hrách, kde bránili mistru v ležách celých 200 tisíc minut. A pak tu byl jeden vytrvaný chlapík, který nahrál celkem 40 hodin. Pro hráče jako je on jsme připravili speciální lahůdku. Výlet do pivovaru, kde se mohli na vlastní oči přesvědčit, jak se jejich oblíbené pivo vyrábí. Takto lidé mohli zažít to, co dříve viděli pouze v reklamách. Trpělivost a řemeslo, díky kterým je mistrův ležák tak mimořádný.